Řízná rocková muzika, ale také elektronická hudba, progresivní rock, blues, folk a hudba alternativní zněly dva dny v Topolovém hájku u horňáckého Tasova. Festival, který letos završil dvě desetiletí své existence, zůstal původní název Beseda u Big Beatu, žánrově se ale hodně rozšířil a rozrostl o množství zajímavých zahraničních interpretů. Nenadarmo ho provází slogan Kultura z jiného světa. V pátek jsme měli tu čest přivítat první velkou hvězdu, to je vlastně mladá, ale už velmi známá alternativní kapela Three Tap Trapped Tigers. A dneska vystoupí Hidden Orchestra, společně si vlastně zahostují s takovým objevem nebo vzácným jménem české scény s elektronikem, který se říká Flowex. Na pódiích zahrálo celkově 40 kapel. Díky spolupráci s UV festivalem, který se uskuteční 17. až 19. srpna v Rohožníku u Malacek, přijela řada z nich ze Slovenska, a to včetně patrně hlavního návštěvnického lákadla Vidieku. Své fanoušky má jistě také Jablkoň, který znají příznivci kvalitní hudby už více než 3 desetiletí. Na menším pódiu mohli diváci slyšet alternativnější hudbu, kromě Flowexe se tu představil třeba rapper Bonus. Nechávám za sebou jenom lehkou stopu a spíš než bych se styděl, se bojím lidí. Taky se za to někdy nenávidím. Se plachy neurotik ze slabostí pro kliky. Někdy by mi pomohlo se trochu opít. Poklačit mě z toho, jak to dávno přežiju. Příležitost ale dostali také tvrdší kapely, se kterými jsou spojeny začátky Besedy. Mezi nimi nechyběl zástupce Hodonína, skupina Like Fool. Na tomto festivalu hrála už několikrát. I když na to její členové nevypadají, Like Fool je jen o 3 roky mladší než Beseda u Big Beatu. No, v březnu to bylo 17 roků, co jsme založili Like Fool. Tvrdých 17, takže tady plno lidí vlastně se narodilo a mají narozeniny s námi 17. letos. Kromě hudby připravili pořadatelé také umělecké dílny nebo čajovnu. Prostor mezi jednotlivými koncerty vyplnila drobnější vystoupení pod souhrnným názvem Apolonova návštěva. Doplňkem byla také soutěž písničkářů. Na první místo vyneslo hlasování diváků Jirku Hilčera z Kyjova. Festival se sice za 20 let své existence hodně změnil, publikum mu ale zůstalo věrné. Každoročně sem přijíždějí jeho letití fanoušci a po každé přibývají noví. Letos jich bylo celkem kolem 1400 a spolu s hosty tak vidělo tento mimořádný festival 1700 lidí. Seznámili se díky němu s hudbou a interprety, které by ve většině rádií nebo televizí mohli slyšet jen stěží.